dnešním expresu jsme zavítali na stanici Praha Zahradní město. Každopádně minule vás Dan vzal na Černý most, který vypadá pořád stejně strašně. No a ještě něco jsem chtěl k tomu Černáku říct. Jo, už si vzpomínám. Minule jsme vám ukazovali tu současnou podobu Černého mostu. Každopádně dnes se podíváme na tu budoucí. Praha představila koncepční studii od studia RE Architekti. Největší změna proběhne u odjezdových stání autobusů. Současná snížená úroveň nástupišť bude zasypána a autobusy budou stavět ve stejné úrovni, jako je výstup z metra. Odpadne tak problém s údržbou lávek nebo bezbariérovým přístupem. Úpravou projdou i vjezdy do terminálu, kde odpadne zdlouhavé objíždění celého terminálu, čím se autobusům zkrátí ujetá vzdálenost o více než 1 km. Až do pátku budou přímo na Černém mostě představovat tento návrh jeho autoři. Právě s nimi se tak můžete přijít pobavit, po případě přidat nějakou tu připomínku. Ačkoliv životnost vozů od vagonky Studénka činí ještě zhruba 5 let, dopravní podnik se již teď rozhodl vypsat novou designérskou soutěž na podobu vozů lanovky na Petřín. Podle DPP má být návrh nadčasový, inovativní a moderní. Musí také respektovat trendy dopravy 21. století a génia loci. Kapacita vozů musí být minimálně 100 míst, jako v současné chvíli. Nicméně DPP preferuje o navýšení kapacity na 120 míst. Vítězný návrh by měl být společně s ostatními představen veřejnosti v průběhu března 2022 a cestující by se mohli novými vozy svést již na konci roku 2023. Nutno ale podotknout, že se bude jednat pouze o vozy, nikoli o trať. DPP také vyčlenil 1,5 milionu korun na úhradu výloh účastníků. Celková cena trati, vozů a zastávek bude zhruba 210 milionů korun. Zatímco v Česku je velkou inovací Vantikit, který jízdenka platící na veškeré vlaky, v Rakousku z důvodu změny klimatu zavedli tzv. Klimatikit, tedy jízdenku, která platí na veškeré formy veřejné hromadné dopravy. Na jednu jízdenku se tak svezeme všemi vlaky, autobusy, tramvajemi, trolejbusy a vybranými linkami vodní dopravy, nebo lanovými drahami. Fakt, že jízdenka je oblíbená, svědčí počet prodaných jízdenek. Jen za první den jich bylo prodáno téměř 7 tisíc. Cena jedné roční jízdenky vyjde přibližně na 1100 eur, nebo je 28 tisíc korun. A v plánu jsou i jízdenky na jednotlivé spolkové země. Již před nějakou dobou jsme vás informovali o plánu zavést příměstskou trolejbusovou linku do Kostelce nad Labem, která by nahradila autobusovou linku 377. Jenže obce na trase se proti plánu opět ohradily, a tentokrát docela humornou formou. V publikaci Pohádka o smutném trolejbusu jsou uvedeny důvody, proč zde ponechat autobusy, doplněné vtipnými obrázky, inspirované různými slavnými hláškami z filmů. Uvidíme tak, jestli se vůbec někdy trolejbusy na této trase rozjedou. Od 11. října se můžete po Praze svést na lítačku, na Rekole nebo Nextbike. Praha totiž spustila pilotní projekt, jehož cílem je efektivně propojit veřejnou dopravu a sdílená kola. Každý majitel elektrické předplatní jízdenky pro Prahu bude moci využívat 4x denně 15-minutovou jízdu zdarma. Praha bude v průběhu podzimu monitorovat, zda je o toto propojení zájem. Hlavní město vypsalo tender na stavební firmu, která postaví Dvorecký most mezi Podolím a Smíchovem. Stavební firmy se mohou do tendru hlásit do 19. listopadu. Na začátku příštího roku již měly být vyřízené všechny povolení a vítěz tendru následně zahájí stavbu. Odhadovaná délka stavby je 30 měsíců a cena 972 milionů korun. Královéhradecký kraj by se rád zbavil motorových jednotek řad 854 a 810. Vyplývá to z infografiky zveřejněné krajem, ve které se mluví o nahrazení modernějšími a nízkopodlažními jednotkami. Například by na některé linky měla nově vjet Arriva se svými Desiry. Ovšem největší změna by měla přijít v roce 2024, kdy dorazí nové jednotky Regio Panther a Regio Char. Nová smlouva s Českými dráhami na 10 let také zařídí nahrazování dočasnými jednotkami 843. VUZ plánuje velké investice do svého testovacího okruhu v Červenicích. Cílem investic bude možnost testovat autonomní jednotky, a to nejen vlakové, ale i tramvají či metra. V infrastruktuře tak přibude například i mobilní nástupiště s nastavitelnou délkou a výškou. Celá investice by měla dosáhnout výše až 600 milionů korun. Po několika měsíční uzavírce stanice Anděl se její vestibul znovu otevřel ve směru na Knížecí. Mezi výhody pro cestující patří například bezbariérovost.
Spržil nedávno vypsal výběrové řízení na rekonstrukci cirka 5 km dlouhého úseku mezi stanicemi Kladno a Kladno-Ostrovec. Všechny stanice budou nově bezbariérové, zároveň se celý úsek zelektrifikuje. Práce by měly začít v první půlce roku 2022. A máme tu výluky. Nadále probíhá výluka na nábřeží kapitána Jaroše, která byla prodloužena až do konce října. Od soboty 17. se k ní přidala výluka mezi Štrosmajerovým náměstím a Dělnickou, která odklonila linky 1 a 25 kolem výstaviště a linka 12 se zájemně s linkou 14 převléká v zastávce Vltavská. Autobusem se pak stále nesvezete po Hroměřické ulici nebo z Xaverova do své Pravic. A do pátku nepojede ani lanovka na Petřín. V Expressu jsme se podívali na další pražský terminál. Kam se vydáme příště, to nikdo neví. Každopádně co vím určitě, že za 14 dní je tu další Express. Tak ahoj!